sexualita a přerod muže. Sexualita je léčivá, pokud se setkají dva. On, při němž se může ona otevírat duší, otevírá se i tělem. Ona, při níž on se může cítit potřebný, viděn a oceněn. Dává jí svou duši, dává jí své tělo. Pokud žena potká muže, který jí vytvoří bezpečné pole lásky a přijetí, je časté, že žena první milování pláče. Cítí se při něm doma v bezpečí a tak se jí odhalují nejhlubší zranění, nejčastěji související také se sexualitou. Vypláče všechna zranění, když její tělo nebo duše byly při sexu zraňované, nebo jen konečně díky němu může ona cítit samu sebe, protože to, co jí bolí, v běžném dni zalepí prací, dětmi, povinnostmi. On, když se cítí přijat, když se cítí viděn, když se cítí milovaný, zpomaluje při milování. Dokáže se z roviny těla dostat hlouběji, do vnímání duše. Skrz milování s ní cítí spojení s vesmírem, zemí, ohněm, vodou, vzduchem. A jeho duše skrz spojení s ní expanduje. Cítí, že je milován ve svém světle i ve svých stínech. Učí se od ní, že je hodný lásky, takový, jaký je. Přestává hledat svou hodnotu ve výkonu. Začíná cítit sám sebe, obyčejnou radost z bytí. Jestliže on se jí ukáže ve své síle i slabosti, ona se přestává cítit sama. Přestává sekat do jeho srdce, protože sám shodil stěnu, která skrývala jeho bolest, jeho zranitelnost. Když si ona váží jeho otevřeného srdce a bude přistupovat citlivě, křehce, něžně, on vstoupí do síly, do nové síly, která přichází z otevřeného srdce. A toto je muž nové doby. Toto se nyní mužům děje. Síla z tvrdosti je otřásána, aby byla zhroucená, aby to, co je zhroucené, povstalo na novo, jinak. Je to síla ze slabosti a tato nová síla je neochvějná. Je to síla muže tvůrce, který přijal sám sebe ve své nedokonalosti. Je to síla muže, který cítí svou hodnotu za to, že je, že dýchá, cítí, žije, tvoří, kde má radost, miluje a miluje sebe. A ne hodnota měřitelná od výkonu podle snahy, cílů, úspěchů a důkazů. Muži nyní jdou. Jejich srdce jsou zkoušené bolestí. Už není možné jejich sebehodnotu zaplnit ničím zvenčí. Je to tak tvrdé, že to musí najít každý z nich sám za sebe a jedině v sobě. Sebeúctu a sebelásku, která přichází ze spojení se svou duší. Když jí dají prostor a vyslechnou ji, ona je povede k sobě, k druhým, k novému tvoření. Když padnou na kolena, pustí snahu a poprosí, nebo se otevřou, Bože pomoz, duše naveď mě, lásko pones mě, každý po svém. Tak se stane. Přijde to samo, snadno a hezčí, než by kdo věřil. Drahý muži, jestli už se nemůžeš udržet, pusť se. Lehni si do trávy a odevzdej to. Cít, jak mraky plynou, tráva roste. To vše pro tebe, pro tvou radost, jen za to, že jsi. Otevři se důvěře v život, ve svou duši, ta tě povede. Otevři se důvěře, obnov své dávné spojení s Bohem uvnitř sebe. Napsala Martina Junga.sk Hlas a hudba muzika mia.cz